Tělocvičně střední průmyslové školy v Karviné pobíhaly s medailemi na krku čerstvé mistryně světa v mažoretkovém sportu. Ze 13 kategorií si jich domů mažoretky Michel přivezly rovných 10. Nejcennější zlaté kovy získaly kadetky za pódiovou sestavu domorodci. A taky jsme se umístili jako titul mistra světa v sedmici kadetkovské, všechno jsou to třásně. A taky si naše solistka Miška Horská vybojovala třetí místo ve velké konkurenci, že jsme na ní opravdu pyšné. A naše duetko taky s pomponama bylo taky druhé. Takže jsme fakt rádi. Brečeli jsme radostí, objímali jsme se a zvedali jsme se navzájem. No bylo nás tam hodně, konkurence byla velká. Tohle je můj největší úspěch. Medaile si děvčata přivezla i za své sestavy s Hůlkou. Na nejdůležitější jsou dva třetí místa, které získali ve velké formaci. To se týče, my jim nazýváme je defile a podiová formace. Moc naději jsme si až tak nedávali, že by mohlo být tolik medailí. Proto to bylo obrovské překvapení a jsem strašně na ty naše děvčata strašně pyšná. Úspěchy mohou zažít i další děvčátka. Celé září probíhá nábor nových děvčat. Ta se mohou přihlásit každé úterý, a to od 16 do 18 hodin a každý čtvrtek od 15.30 do 19.30 hodin v tělocvičně na průmyslové škole v Karviné. Informace najdete i na webu mažoretek.